Moc zdravíme ještě jednou, dobré odpoledne všem divákům, pravidelným divákům na Inovaci republiky. My spontánně jsme zapli živé vysílání teďka z Broumovského kláštera. Budeme putovat dál po regionech, takže nikdy nevíte, kde se ocitneme a kde vysílání nakonec zapneme, protože potkáváme báječné lidi a děkujeme moc za vaši podporu a pozvání na nejrůznější akce. A já jsem moc rád, že se teďka můžu potkat s Vilimem Poltykovičem. Ahoj. Ahoj, ahoj. Zdravím srdečně. Spisovatel, dokumentarista, ty těch snímků máš za sebou celou řadu. Kolik vůbec dokumentů udělal za život, tušíš? Tak přesně to spočítané nemám, ale tak z těch možná 170, 180. Až tolik, jo. No. Hmm. Tak jsou tam i kratší snímky, čtvrthodinové, půlhodinové. Tak možná tou první otázkou, která se tak nabízí, co tě jako přivedlo vlastně k dokumentování, kdyby si zaspomínal studentská léta, ale co tě přivedlo vlastně k dokumentům? Vzpomeneš si na tu situaci, to rozhodnutí, jaký vnitřní zaznamenávat stopy? Tak já jsem jako amatérsky natáčel od 14 let. Mamka měla kameru osmičkovou, filmovou takovou a vlastně jsem si tak točil takový ty svoje imprese a takové věci. A spíš mě v té době přitahoval takový imaginární svět, nebo dejme tomu ten hraný film. Ale současně jsem vyrůstal v tom socialismu, v té materialistické době. A to je můj zájem o to poznání, jak to s tím světem je, mám od malička. A tak jsem si říkal, na FAMU se asi nedostanu, tak zkusím to, ten druhý pol, co mě zajímá, to je ta věda. Takže jsem šel na tu jadernou fyziku. Mm-hmm. Tam jsem byl rok a poznal jsem teda, že vlastně, jak to tam funguje, vlastně, jak je ta matematika vystavěná, že je vymezená několika těmi axiomy, o kterých se nediskutuje, který prostě platí. Tím pádem jsem zjistil, že ta matematika není všeobjímající, což pro mě ztratilo půvab, ale že to je teda nějaké schéma. Je to jako mapa, podle který někam dojedeš, ale není to obraz toho světa, nebo taky se jim toho světa jako takového. No a šel jsem do té České televize pracovat, přidal jsem se na FAMU a vlastně nějak mě zasáhl, jak jsem tam chodil už na ty projekce, ten dokument, jako tou sílou toho výrazu té pravdy, jako tenkrát mě fascinoval Špáta, tady ty dokumentaristi. Takže, že nejdřív jsem měl být kameraman, pak se uvažil udělat hraný film a pak mě dostal ten dokument. A tak mě to drží pořád, no, protože jako považuji za důležitý, abychom se tak nějak vnitřně osvobozovali a vlastně uvědomili si ty možnosti, které máme, že jo. Protože vidím, jak moc, a určitě já sám, lidi ve svém okolí jsou sevření různými modely, schématy, které přejímáme od toho prostředí od malička, že jo, výchovou, školou, společností. A vlastně si ani neuvědomujeme, jak až moc jsme, když to řeknu lidově, zmáklí, že jo. A to vnitřní osvobozování vlastně považuji důležité nejen proto, že člověk si rozšíří obzor a je svobodnější, stává se nebojácným, ale vlastně jako tvořivě vstupuje do toho života, protože nakonec i ta fyzika, já pořád to sleduju tu vědu, než bych na ní zanevřel, jenom pro sebe jsem si to uzavřel, že pro mě to ta cesta není. Tak ta kvantová fyzika i další obory fyziky prokázaly, že vlastně, a bohužel to není v tom mainstreamu na těch hlavních stránkách, že vlastně prvotní je vědomí. To materialistické paradigma, které pořád tou setrvačností tady je, tak už vlastně nemá žádné opodstatnění. Jo? Je to jenom to, že opravdu ta setrvačnost v našich myslích, ale i v myslích těch vědců je nějaká a než se s tím lidi stotožní, tak to trvá. Navíc samozřejmě, jak jsem řekl, to dává všem lidem tu možnost a důvěru v to, že my všichni se podílíme
na tom, v čem žijeme. Že my všichni na to máme přímý vliv, na tu realitu, ve které jsme. Jo? Takže nejsme ta stébelka ve větru se klátící, ale každý svým podílem prostě se utváří tu realitu, v které jsme. Takže to je důležité, abychom si to uvědomili, že vlastně jakoby to, co my považujeme, že co já, to politici nebo nějaký mocenský struktur, jo. Ano, dejme tomu, je to nějaká výkonná složka, že jo, ale to, co může dělat a co nemůže dělat, nakonec my odklepneme, jo. Jestli s tím souhlasíme nebo nesouhlasíme, nebo jestli chceme jinou realitu, chceme jí. Takže to je důležité si uvědomit, že tu možnost máme a pak pro to něco udělat. No, tak takže no. To vlastně chci dávat i do těch filmů a Williame, možná ty jsi zmínil i to, tu vzdělanost, těch předávání informací a dokumentování. Tak dneska jsme tady vzpomínali taky myšlenky Jana Amose Komenského. Já z mnoha důvodů tady věnuji spoustu videí jeho myšlenkám, knihám, dávám prostor komeniologům. Jak ty koukáš na to, že někteří naši předci prostě měli ty vhledy, viděli třeba do budoucnosti, jo? Měli ty obrazy, kdy upozorňovali na některé věci, že to není jenom nějaký popis té doby historie, ale taky vhled do té budoucnosti. Tak ať už Komenský nebo jiný myslitelé, jak ty by si, jak vidíš tohle ten dar u lidí? No, zase můžu poukázat i na výzkumy té vědy, která vlastně dochází k ještě jako větším abstrakcím. A třeba to, že se ukazuje, že my jak vnímáme ten čas, speciálně ten západní svět v té lineární rovině od minulosti přes přítomnost do budoucnosti, je nějaká naučené schéma. Že ve skutečnosti, ten, jakoby v té pravé skutečnosti, ten čas neplyne. Je to jedno nekonečné teď, které obsahuje už všechno, jenom což my si nějak řadíme. Jo? Takže, protože i v té fyzice bylo prokázáno, a nevztahuje se to jenom na ten mikrosvět, že my z budoucnosti můžeme změnit minulost. To znamená, že i my můžeme cestovat v tom čase nebo stahovat si informace z různých jako časových rovin, protože ještě za další věc, kterou prokázali určité pokusy, že vlastně jsme jedna mysl, jedno vědomí, jenom iluzorně rozdělené do té mnohosti, kterou vnímáme, a ještě kterou rozdělujeme na živou a neživou přírodu iluzorně. A to vědomí je nelokální. Jo? To právě dokázali ty pokusy, že mimo prostor a mimo čas, že k tomu přenosu těch informací, těch myšlenek dochází okamžitě, bez nějakého časového prostě posunu, prodlevy. Takže jsou to vlastně exaktní věci, které prostě jenom bohužel jsou trošku zapadlé, nejsou obecným vlastnictvím. Protože samozřejmě se to asi nehodí všem, protože kdyby si to ty lidi uvědomili, no tak jsou mnohem svobodnější, že jo. Když ví, že mám, já mám přímý vliv na to, můžu zatvořit, no tak je lepší, že ten člověk neví, že jo, protože pak víc poslouchá, co mu řeknu já, že jo. No, tak jo, je to prostě, ale myslím si, že ta doba jako nás tomu trošku tlačí, že ty věci se docela hodně hrotí, že prostě se jako musíme trošku rozhodnout, jestli teda chceme být vláčeni, nebo jestli chceme tvořit tu realitu. Když zmiňuješ vědu a třeba to téma kolektivního vědomí, mohl bys odkázat některých třeba z těch textů anebo z tvých dokumentů vlastně, protože těmhle tématům se vlastně věnuješ, tak 170 dokumentů, že jsi říkal, tak některý z tvých dokumentů tady na to téma vědomí? No, to vyloženě není, bohužel, to se ještě možná vrátím. Teď trošku něco bude v tom filmu, který dokončuji a který měl být premiérou na dušičky a který se jmenuje Smrt jako brána. Což je film, který by měl přinést takový větší optimismus do toho odcházení toho těla našeho. Hezky řečeno. Protože my to tak jako pořád považujeme za takový podivný, depresivní konec, o kterém radši nebudeme mluvit, že jo? Ano, tabu úplně, že jo? Člověk žije, prostě zmizí, tak co, že jo? Ano.
No tak, tak tam právě jsou zmiňovány některé ty vědecké záležitosti, o kterých jsem mluvil. Mluví tam Ervin László, světový filozof, právě o té jedné mysli. Mluví tam Amit Goswami právě o té nelokálnosti vědomí. A Stanislav Grof, Raymond Moody, hlavně o tom fenoménu té sdílené smrti, který není moc známý a který tak jako hodně nasvědčuje pro tu kontinuitu po smrti toho těla našeho. Ale právě už je řada věců, jako je Penrose a ty další, vlastně to vyhodnocují i na té fyzikální rovině, co se děje teda s tím vědomím dílčím a jak to všechno probíhá. Takže má i toto všechno už má nějaké vědecké vysvětlení, pozadí. Nejsou to jenom pozorování a experimenty, byť jich jsou tisíce, ty, co měli ty zážitky té sdílené smrti. To jsou zážitky, které mají lidé, kteří žijí a jim umožněno sdílet část procesu umírání člověka, který skutečně odejde. To jsem se chtěl zeptat, sdílená smrt, kdybychom měli udělat o světu víc, jako? No já už jsem o tom mluvil víckrát, no. Ale je to tak závažná věc, že to stojí za to zmínit. Určitě. No asi jako lidé znají takovou tu takzvaně klinickou smrt nebo zkušenosti blízké smrti, kdy se lidi v nějakém ohrožení nebo kritickém stavu... Třeba s Daliborem Stachem, pardon, že to přeužiju, s Daliborem Stachem jsem tady k tomu dělal no, rozhovor docela no, zajímavý. Ano, no. Ano. Tak si jevili jako mrtví, že jo, a pak se jako vrátili. A to, co zažili, jim změnilo život, změnilo jim tomu hodnoty, ztratili strach ze smrti a chovají se prostě jinak. Ale můžeme to nějakým způsobem, dejme tomu, relativizovat, protože ty lidi neprošli tou branou, jenom se toho nějak dotkli, že jo, a vrátili se. Když to tady to, ta sdílená smrt, to prožívají lidé, kteří jsou u lůžka člověka, který skutečně zemře, a je jim dovoleno nahlédnout to, sdílet část procesu toho umírání. A zajímavé na tom je to, že když tam je třeba těch lidí vícero, a vícero je to umožněno, a oni se pak z té zkušenosti vrátí a řeknou si to, tak to prožili stejně, identicky. Takže tady nemůžeme mluvit o nějaké halucinaci, o nějaké představě, snu, nebo jak se to snaží vysvětlit různí odborníci, kterým to nejde pod fousy. Navíc to jsou často odborníci, to zdravotnický personál, jsou zdraví, nic jim není, že jo, pracovníci paliativní péče. Takže ta jejich výpověď je rozhodně z hlediska zdravotního validní. No a zase je zajímavé, že velkým propagátorem, osvětářem v tomto směru je Raymond Moody, který hodně udělal i v těch zkušenostech blízké smrti, že jo, ty bestsellery Život po životě a další. Tak i o tomto napsal hezkou knížku, která vyšla i v češtině, jmenuje se Doteky věčnosti. A ten fenomén je prostě úžasně jako košatý a jo, vlastně tak jako každý máme svůj život, budeme mít i svoji smrt, která ponese rysy originality, prostě specifičnosti. Ale kdybych to teda měl nějak zjednodušit a přiblížit, tak jedná se o to, že ti, co teda jsou u toho člověka, co umírá, ale dokonce ani nemusí být přímo u něj, můžou být i jinde a nemusí to být ani ve stejný čas, tak vnímají, že z toho těla se oddělí něco jako duch, který se vznáší někam nahoru, nebo nějaké světlo. Nejsou slova na toto uchopit do naší terminologie. A stane se z toho, že on je vezme sebou. To znamená, že oni také vystoupí z těch těl, takže vnímají, že to tam nechají pod sebou, tu místnost, všechno, ta tělíčka, jdou někam mimo zemi, do jiné dimenze, do jiného prostoru, kterou popisují často jako až rajsky krásnou, nádhernou. Vnímají, že toho právě zemřelého čekají jeho blízcí, kteří odešli před ním. A můžou to být dokonce zvířata, která s ním strávila kus života. A co je potom to, co je na tom pro nás takové zajímavé a velké memento, je, že se prožije ta rekapitulace toho života, toho právě zesnulého, do sebemenších
podrobností, že tam ten čas a prostor funguje jinak. A vidí to tam všichni, tam to sdílí, všichni ty bytosti sdílejí tu rekapitulaci. No ale zajímavé je to v tom, že on ten svůj život vidí očima těch, s kterými žil. On na sobě zažívá všechno, co v těch lidech vyvolal, svými činy, myšlenkami. Tak všechny ty pocity on teď bezprostředně zažívá na sobě. To musí být někdy pěkný utrpení. Právě, že když jsme lidem pomáhali, nebo tak je to hezké, těší nás to, když jsme někomu blížili, no tak co teď s tím, že jo? Jako je to pryč, jo? Napravit už to nemůžu. Vidí to všichni, zatlouc se to taky nedá, jak jsme byli zvyklí tady, že jo? Takže z tohohle pohledu vlastně opravdu, a to říká i ten Raymond Moody, že to jediné, co má smysl pro nás v tomto životě a co se zhodnotí potom, je být tady tím dobrým, laskavým člověkem, že to jedině dává smysl, že to je vlastně, protože pak, když z toho nadhledu to uvidíme se všemi, že v tom kině, tak si budeme říkat, aha, no tak jak jsem se do toho moc zabral, tady jsem. No a těch zkušeností je bezpočet po celém světě, takže není to nic, co bychom měli brát na lehkou váhu. Nakonec to konvenuje i s těmi starými mystickými koncepty, takže je to pro nás velká výzva. A ty si tématu vlastně smrti věnuješ už dlouho. Není to teďka ten dokument, který dokončuješ, ale byly jiný dokumenty, jestli si dobře vzpomínám, 2015. Ano, seriál jsem dělal, Brána smrti pro Českou televizi, 13-dílný. Ano. Ten je na internetu České televize. Internet České televize, po vysílání tady na Inovaci republiky můžete připnout do e-vysílání České televize a najít tam seriál. No a právě protože vlastně je vlastně něco takového tu nebylo, že? Nebo vlastně Česká televize k tomu seriálu nakonec po dlouhém čekání, po dlouhých letech čekání přistoupila i z toho důvodu, že zjistili, že ve světě není obdobně pojatý seriál, který by nějak zachycoval to téma smrti z různých pohledů. A takže já, když jsem pak mluvil s těmi lidmi, kteří se tomu věnují, tak oni to byli tak plní, že jo, a že vlastně ten... Že můžou to říct, že to seriál se vešel jenom zlomek toho, co jsem natočil. A navíc jim pak uzývali další, že jo, s zajímavými zkušenostmi a zvláštními, takže jsem v tom chtěl pokračovat. Což té české už jsem pak ta vstřícnost nějak vytratila, přestože seriál měl velikou sledovanost, nadprůměrnou a krásné ohlasy. No ale teď, takže jsem hledal dlouho, jak to udělat, tak teď vzniká ten celovečerní dokument. Po dlouhých letech práce a dokončování, tak letos teda bude, no. Když řekneš slovo smrt a vynechám to, že to je fakt hodně tabuizováno, že i děti jsou to hodně chráněné místo toho, aby to bylo vlastně bráno jako součást vlastně třeba té výchovy nebo té edukace, že smrt je součást života. Myslím, že to nejvíc v buddhismu, že se o tom takhle hovoří, ale kam mířím tím dotazem? No tak my jsme teďka zažili 3 roky jako velkých strachů. Jo? Narážím na tu dobu covidovou, nechci tady s tím diváky otravat, ale tam to celé bylo o strachu ze smrti. No. Jo, tak co víc, jako, co jiného vzít, než ten jako velký příklad pro tu, jak se říká, západní společnost, kdy ten strach ze smrti byl obrovský. Vy zavřené ulice, de facto válečný stav, jak ty koukáš tady na to, že se ta obava ze smrti promítá do takových našich obrovských strachů. Protože ty si řekl, že některý lidi, kteří zažijou tohle, se toho pustí a odevře se jim jiná brána. Ale... No, pak ty se těší na to, že jo. Jo. Protože jako to v tom filmu je, jako tam to říkají, že se na to těší. A... Tak ano, ten strach ze smrti je takový esenciální, že z toho se odvíjí vlastně všechny ostatní strachy, dá se říct. Ano. No, ale to, co je vlastně v tom našem daném kontextu podstatné, si myslím, je to, že kdo se bojí, se dobře ovládá. Zase se teda vracím tomu, co jsi zmínil na začátku, že jsme v tom tak nějak udržováni, že jo. Takže není tady moc velký zájem osvěty v tomto směru, protože ten stávající stav je vyhovující pro určité struktury, že jo. Já
a tím nechci nějak nic vybízet, že ta smrt je nějak báječná, nebo co, to vůbec ne. Ano, je báječná, je to úžasná transformace. Jo. To, co se tam děje, to je neuvěřitelná prostě sled zážitků, zkoušek, bilance. Jo, to je téma opravdu na dlouhé povídání. Jakože, ale právě, že my v tom, aby jsme to, tak my nejsme vůbec připraveni na tu smrt, ale co je důležité, je v tomto životě právě rozvíjet tu odvahu. Jo, že vlastně i tam v tom procesu umírání budeme s tou odvahou, s mírou naší odvahy konfrontováni. Že to, že tam jsou různé možné varianty toho, té kontinuity, pokračování v různých jakoby, světech. A tam právě taky záleží na tom, jak obstojíme se svojí vnitřní odvahou. Že? Čeho se zalekneme, čeho se nezalekneme. Co dokážeme odpustit sobě a ostatním. Že? Mm-hmm. Takže je to proces jako opravdu klíčový. Je to, jak říkají ty Japonci, vyvrcholení života. Jo? To je ten jiný přístup. Jo? Pro ně je to vyvrcholení života. A tak to i je, že... Tak samozřejmě všechno má svůj význam. I tento náš život je nezastupitelný a sbíráme v něm cenné zkušenosti a všechno. Ale chci jenom říct, ne, že bych byl nějakým vyznavačem kultu smrti, to rozhodně ne. To ne, ale chci jen říct, že vlastně rozhodně není třeba se toho obávat, protože je to úžasná příležitost. Je to opravdu brána k něčemu, co vlastně my tady vůbec ani neuvědomujeme, si neznáme, jako, že nejsme k tomu vedení, nemáme o tom ponětí. A tam se otvírá prostě obrovská možnost dalších jakoby úrovní existence. No. Ale říkám, velice těžko se to chytá do slov. No. Ale teďka to hodím úplně jinam. Tady v Broumově je tak krásně, když se člověk podívá jenom z okna do té přírody, že každá vteřina života je vlastně obrovský náboj do dalších kroků, že jo? Přesně jak jsi říkal, tady a teď ty věci. Tak možná bych ale přeci jenom se zeptal, že dělat věci jinak budí obavy, budí ten strach. A jak se naučit ten strach vypínat? Protože ne, jako většina z nás nedojde k té bráně, není vlastně jako edukována ve vztahu ke smrti a skvělý, že jsou lidé jako ty, kdy se snaží to vlastně přes svoje díla přibližovat lidem a udělat z toho tu běžnější jako informaci do veřejného prostoru, ale jak vypínat strach, když vidíme, co všechno se děje, co se na nás valí třeba z těch běžných veřejnoprávních prostředků, že jo, to je jedna velká koule strachu. No, jako je to širší záležitost a myslím si, že jedním z těch momentů ty naší bojácnosti je i to, že vlastně z těch našich životů, teď myslím tu euroamerickou civilizaci, byla třeba záměrně vytlačená spiritualita. Mm. Takže nám chybí to vědomí přesahu, jako jo, které dává ten nadhled. Jo. To vědomí, že jsme součástí nějakého celku, který je impozantní, který je krásný. Že jo. A že všichni společně jdeme nějakou cestou, že nejsem ten sám za sebe, ale všichni společně jdeme. A to, když si začneš víc uvědomovat, jako, tak to ti dává sílu i nadhled. To je prostě to, co tě vnitřně vede vlastně jako ke všemu. Jak jako vlastně přijímat život, jak přijímat smrt s nadějí. Že jo? Jako důvěřovat tomu, že tu vlastně si s tím, že se podílíš na tom, že jsi součástí té tvorby. A takže to, když člověk začne nějak trošku v sobě kultivovat, rozvíjet ten nadhled a to vědomí toho propojení a rozvíjet i tu důvěru v to, co se děje, že je nějakým způsobem dobré, to neznamená, že zůstávám pasivní, ale aktivně do toho vstupuju. To jsme tady rozhovor před tebou zaslechli si, o čem jsme se tady bavili? Ne. Asi ne. Aktivní naděje. Teď se to spojil. Je no, to vidíš. Určitou nadějí, ale být aktivní. No jasně, tak nic ceného nepřijde jen tak, že jo. Ale zase jako je dobrý mít tu důvěru. Jo? Hmm. Že vlastně nepřišli jsme sem jenom třeba trpět a nevím co, že jo. I když taky, jo. Tady přesně ta země je
krásná a je specifická s tou širokou škálou těch prožitků, že jo? Těch krásných, vznešených, nádherných, až po nejrůznější formy utrpení, nemoci, bídy a strádání. A to všechno tu je přítomno, takže to je takové až jako specifické, když s tím, co všechno, čeho jsme součástí, toho bezpočtu těch světů a existencí, tak no, chcete nějakou dobrou vůli, no, prostě změnit ty věci a zajímat se o to a vlastně to tak nějak vnitřně zhodnocovat, rozvíjet se, no, i dělat si takovou vlastně i takovou introspekci, no, já třeba téměř každý den jako si hodnotím tu svoji cestu, jak jdu, co dělám, jako zvažuju, co bylo dobře, co nebylo dobře a v tom našem bláznivém světě jako by na to není čas, že jo? Nemáme na nic čas, nemáme čas ani na svý blízký, ani to, že jo? Před spánkem si přehrát ten den, co no, a podívat se na sebe přesně. Ze zhora, co? No. A to všechno pak jako člověku rozvíjí ty věci, o kterých jsme mluvili, no, které jsme zmínil. Vidíme celá řada otázek, ale jedna věc mi nedá, když mi to číslo 170 jako filmů, ať už krátkých, nebo delších, nebo hraných, či dokumentů, tak vím, že dost cestuješ, jo, setkání s různými kulturami, tak těch zážitků musí být obrovské množství, ale co ti jako takhle zůstalo hodně jako uvnitř tebe, že jsi zažil něco, že ti to otevřelo úplně zase, prostě takový jako zážitek, který je úplně jiný prostě, no. No tak těch bylo právě taky hodně. Je mi to jasný. Tak já něco, nechci nějak vydělat, trošku, nejsem takový soutěživý, takže ani nehodnotím své zážitky. Ne, o to nejde, ale jde o to nitro vlastně toho, když člověk zažívá tak velké množství věcí, co bys přiblížil vlastně ze zákulisí. Já to řeknu ze svého pohledu. Vždycky, když vypnem kamery nebo někam cestujem, tak ve finále se dějou ještě další věci. Ty věci se otevřou nějakým způsobem. Jo, a je to krásný vlastně, že jo, tak se zeptám na tak tebe jako tvůrce, co zažíváš na pozadí. Je to vlastně to setkávání s těmi různými kulturami a lidmi je je to tak vlastně takový krásný proud, kdy jednak člověk poznává tu rozmanitost, ty různé přístupy a hodnoty. Zároveň, že jsme teda nějak si všichni stejní něčem, že jo. A já teda zažil jsem na cestách různý věci, dejme tomu, které vypadaly jako i nepříjemně. Jako, že by třeba chtěli zastřelit, nebo že jsme se potápěli z lodí a tak. Ale přesto potápěli z lodí, jo. No, ale přesto všechno vlastně mě na tom těžší právě takové to dobré lidské srdce, jo, s kterým se setkávám, s těma lidma, kteří mě vždycky přijali strašně hezky. Nakonec i ty lidi dožrouti na papu i nás přijali moc hezky. Náčelník nás vítal se slovy, přišel ke mně a řekl mi, dnes jste našimi hosty, ale dřív jsme vás jedli. Strach si neměl. No, já nevím, co vydělit, no je to možná se pokusím jednou napsat takovou knížku o tom, nevím, ale to jo, ještě to by stálo za to, to držím palce, to by stálo za to, to na pozadí, když vím, jak, že jo, Indie a zase naopak Jižní Amerika, ne, a Afrika, možný destinace to Afrika. Jaký dokument, když teda zmiňuješ knihu, tak po jakém dokumentu ještě takhle sníš, že bys chtěl vlastně, při té smrti jsme zmiňovali, že se dost to a věnuješ, ale jaká je tvoje tvorba, nebo kam, co bys chtěl ještě zaznamenat? No tak uvidíme, co život přinese. Dlouhodobě mám roztočený film o šamanismu po celém světě. To už točíme 12 let, tak nějak. Tam v těch místech, kde ta linie zůstala nepřerušená, což tak nějak pojímám, nebo chci pojmout jako takovou tu lidskou, nenáboženskou spiritualitu.
která není jako, že vlastně se odvíjí z vlastního prožitku, z osobního prožitku. Není tam filtr, není ano, tam není tam nějaký... nějaká doktrína, dogma, nějaká pravidla. Je to vždycky vlastní zkušenost toho šamana, který to v sobě otevře. Tak to si myslím, že je takový projekt důležitý nebo i zajímavý. I se nám podařilo natočit zajímavé věci. Ale asi nejdůležitější je ta možná ta smrt, no, že to vidím jako, jako hodně limitující, ten strach z té smrti. No. Souhlasím, to je jisto poslední období, takže jak jsme tady zmiňovali. Už dávno měl být hotový, ale pořád má nějaké překážky. Už vlastně dělám ani od roku 2015. A už se mi si přála, aby právě v tom covidovém období byl hotový právě. No, tak bude snad letos, no. Ty držím moc palce. Velmi mi poslední dvě otázky, a to je právě na tu dnešní společnost, jak jsme zmiňovali, strachy, ekonomika, energetika, zdraví, všechno možné války, o kterých se mluví teď. Ale na druhé straně zase jako ty příležitosti, a jak jsi změnil vědomí, tak já sleduji takhle, ať už diváci, co píší, a ta komunita, která je kolem Inovaci Republiky, nebo lidi, který potkáváme, že vlastně se i probouzí zájem o nejrůznější alternativy. Teď tím vůbec nemyslím nějaké alternativní média, ale nejrůznější alternativy. Jak ty koukáš na ty hrozby versus příležitosti? To je otázka, kterou záměrně dávám častěji. Jo, já jsem v tom právě optimista, když vidím ten nárůst toho, i jak se lidi právě otvírají těm věcem, tak to mě jako naplňuje tím optimismem. No. Takže věřím, že nějaká dobrá změna přijde, no, brzo. A ještě jsem se chtěl zeptat na to vědomí, protože třeba s Jirkou Zemánkem jsme už před lety o tom se bavili a na různých akcí a přednášky a dneska to taky začíná být takový pojem jako změna vědomí. Pojďme zase pro diváky malinko udělat o světu, jak ty to vnímáš třeba v tom kontextu dnešní doby. Jo, když se používá jako zvědomit si nebo změna vědomí. On to každý malinko možná to slovo má zaparkované trošku jako jinak. Jak to vnímáš ty jako v tom procesu dneška? Tak počkej, ještě to trošku upřesnit tu otázku. Dnešní doba a vlastně jako když lidi skloňují slovo vědomí, jo, v různých souvislostech, jak vnímáš ty to slovo vědomí? Co je jeho obsahem, víš, jako co pro tebe vyznačuje to slovo? Že tady teď naživo hovoříme k divákům, ne všichni viděli dokumenty, ne všichni. No právě, že se to těžko vystihuje naší terminou, že my na to máme jedno slovo, plus nějaké předpony, že jo. Ale Tibeťané mají asi 10 výrazů pro vědomí, takže jim se to jako to mluví líp. No, já jsem vlastně se zmínil o tom, že považuji stejně jako vlastně ty věci nebo i ty mystické koncepty celý ten svět jako projev jednoho vědomí, jednoho to řekněme božského vědomí, božské mysli. Takže ten náš svět je mentální, virtuální. Jo? I to ty věci taky říkají. Takže vlastně už jenom z tohohle pohledu je v něm vše možné, že to je jenom program. My jsme sice nějak naučeni ho vnímat a myslíme si, že něco jde, ale jde všechno. Když se spojují myšlenky. Ano. Jo, ano, žijeme jakoby v těle, které, dejme tomu, nějak se tváří, že má nějaké omezené možnosti nebo že něco nejde. Ale zase i svými zkušenostmi, i těmi cestami a setkáními s nejrůznějšími zajímavými bytostmi vidím, že vlastně jde opravdu všechno. Že si ty limity vytváříme, nebo že na ně přistupujeme my sami a vlastně nemáme žádný důvod, proč jim věřit, ale věříme. Ano, tak žili tak předkové, dělá se to tak, je to tak, jo, dobře, je to nějaký argument. No ale... Věříme v autority, jak tady dneska bylo řečeno, tak věříme v autority, jsme vychováváni v autority, no. Možná až příliš kolikrát důvěřivě. No tak záleží, jakým autoritám věříme, no, že? No, právě. Jaké autority si vybíráme? Ano. Jsou tu různé autority, jsou... Tak... Komenský, Buddha, jsou moje autority.
Jo, díky moc za rozhovor a vzpomenutí teďka Komenského v závěru, protože i když jsem poslouchal tvoje odpovědi, tak některé ty texty vlastně se mi objevují v hlavě, i jak jsme se bavili mimo kamery a máváme Ádovi i Nemanovi, že jo. To možná i stojí za zmínku, že na webu Inovace republiky najdete v záložce inspirace, tak je tam jak. Jan Amos Komenský, jak? No, tak to moc děkuji mi Ádovi, že jsme tam mohli nahrát vlastně spisy Jana Amose Komenského, které máte volně ke stažení. Tak teďka jenom tak využívám. To bychom měli možná častěji tady zmiňovat ve vysílání některé texty, které máte možnost vlastně sdílet přes internet a zdarma je vztahovat. Jo, já jsem vlastně, můj absolventský film na FAMU byl volně na motivy Labirintu světa a Raj srdce. Aha. No. A dokonce byl na festivalu v Cannes taky. Hezky. A víš, že to 400 let má teďka, ne? No. Napsání. No. No tak možná ještě teda jako takový dotaz, tak co tě přivedlo vlastně? Labirint světa, ráje srdce k té tvorbě a jak to pokládáš aktuálně třeba k dnešní době, kdyby jsme takhle No tak dali. Je to pořád aktuální ty věci, co to si sám řekl, že to jsou pořád aktuální věci, že, že to byl takový vizionářský vlet vlastně do toho lidského společenství. Hodně, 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 no. Tak jako, já jsem ten film sice udělal tak jako moderně, že je to na současnost převedené a je to vlastně bez mluveného slova, je to jenom hra metafor obrazových, hudby, montáž hudby a zvuku. Ale ta myšlenka tam tak nějak je, no, že se hledá v tom našem balabile ta cesta, to, co je to správné, pravé, kam směřovat, k čemu směřovat. A tak proto tu jsme, no, že to všichni nějak se toho dobíráme. No. Je to tak. Budeme hledat dál. No moc díky. Vilime, děkuji za setkání a díky za rozhovor, za práci tvoji. Děkuji taky, jak se daří. No, díky. Je to prima, že to vysíláte různý věci, takový je inspirativní. Vysíláme teďka naživo, tak doufám, že signál takhle se bude šířit. Moc děkujem, že jste s námi, budeme rádi za podporu a tou největší podporou je, když ty myšlenky budete sdílet dál. Jsou volně k dispozici, jak se říká moderně open source. A to, co jsem teďka zmínil, tu záložku inspirace, kde jsou první texty a knížky, tak v tom budeme pokračovat. Vlastně sami hosté a vy diváci jste navrhli to, že by měla vzniknout jakási knihovna Inovace republiky, protože každý z hostů tady zmíní nějakou knihu, anebo daruje, tak jsme říkali, tak ty knihy začneme jednak vystavovat na internet, to je ta záložka inspirace, a jednak je postupně dáme do jedné ucelené knihovny, protože budou propojeny s tím lidským příběhem, potažmo názorem. Takže to je jenom taková multiplikace těch myšlenek, aby jsme se mohli třeba ponořit dál. Já ještě si možná dovolím jednu věc, to bych řekl třeba i mimo kameru, tak to řeknu takhle, při skončení rozhovoru tady naživo, že já jsem dělal rozhovor s panem doktorem Pospíšilem o vlastně onkologických pacientech, že jim dělá psychologa. No a jeden z těch pacientů onkologických si ho vybral k sepsání knížky, která se jmenuje Odvaha žít. Je to tenká publikace, kdy tam popisuje právě tu odvahu prostě bojovat s nemocí a tak dál. A pak je druhá knížečka Odvaha zemřít. A je to směrem k té smrti a odchodu. A mimochodem ty knížky jsou právě taky zdarma ke stažení. Vlastně, když si to dáte do Google, tak to určitě najdete. Tak to mě baví takhle, že můžeme přispět o tom, aby se to vůbec vědělo a že pak případně vy diváci můžete být v té aktivní naději, když si to propůjčím a případně si ty věci stáhnout, přečíst, pracovat s tím nějakým způsobem dál. Díky moc ještě jednou za rozhovor. Já děkuji. A díky i vám, že jste s námi. My dáme teďka pauzu a tady z Broumovského kláštera pořídíme několik dalších rozhovorů, takže dejte čaj, kávu a my za pár minut budeme zpátky tady ve vysílání s dalšími zajímavými hosty. Díky moc, že jste s námi.